V roce 331 před Kristem u vesničky Gaugamely na území dnešního Iráku svedla dvě mohutná vojska bitvu o budoucnost světa. Na straně jedné stál velký perský král Darius, velitel největší armády na světě. Na bojišti měl 200 až 250 tisíc mužů. Na druhé straně stála armáda pětkrát menší, které velel 26-letý mladík jménem Alexandr. Už tehdy byl i přes svůj mladý věk ostříleným vojevůdcem. Chceme vám vyprávět o největší bitvě, jakou kdy zažil starověk. Přiblížíme vám novátorské strategie i pozoruhodné válečné zbraně. Měli zbraň podobnou této, aerodynamické kopí. Kdo byl Alexandr? Jak se dokázal postavit pětkrát větší armádě? Jeho taktika se využívá dodnes, jeho nápady jsou pořád cené. Co bylo Alexandrovou tajnou zbraní? Alexandr byl fenomenální. Vraťme se zpět v čase, abychom zažili jednu z největších bitev na světě. Gaugamely byly zlomovým okamžikem světových dějin. Bitevní linie jsou vytčeny, v sázce je všechno. Připravte se na bitvu. Bude to boj na život a na smrt, který navždy změní chod dějin. Vzejde z něj jeden mladý muž jako Alexandr na útoku. Veliký. Česká televize uvádí památné bitvy. Alexandr Veliký. 1. října 331 před Kristem se u vesničky Gaugamely schylovalo ke střetu dvou nejmocnějších armád na světě. Perské a makedonské. První výpad podnikli Makedonci. I když stáli proti přesile v poměru 5:1, jejich mladý vůdce Alexandr nařídil elitním jednotkám, aby zaútočili přímo do středu perských šiků. U Gaugamel byla v sázce celá perská říše. Perský král Darius o svou říši přijít rozhodně nehodlal. Už jednou s Alexandrem prohrál v bitvě u Isu. Nyní byl rozhodnut uštědřit vojsku mladičkého krále drtivou porážkou. Darius zavelel k útoku na Alexandrovo levé křídlo. Darius se chystal nalíčit past a nutil Alexandra, aby vpochodoval přímo do ní. Perský král dal rozkaz k nasazení nejsmrtonosnější zbraně, válečných vozů, které měly rozsekat nepřítele na kusy. Co byste v takové situaci podnikli vy? Dokáže Alexandr tváří v tvář moutné přesily a smrtícím zbraním zachránit své muže i své království? Příběh bitvy u Gaugamel se začal psát v Makedonii, v odlehlé končině starověkého světa. Na tuto hornatou oblast pohlíželi Řekové jako na výspu barbarství, neboť společenským zřízením byla monarchie, nikoliv demokratický městský stát. Z makedonských mladíků, stejně jako z Alexandra, už od útlého dětství vychovávali válečníky. Ne! Buď pořád v pohybu a útoč! Alexandr znal všechny velké hrdiny Homérových bájí. Pocházel z prostředí, které si těchto hrdinů nesmírně vážilo a libovalo si ve všem, v čem se dala prokázat osobní odvaha a chrabrost. Alexandrovým otcem byl makedonský král Filip II. Tento veterán kmenových válek byl mistrem válečnického umění. Filipovo obratné vládnutí i silná armáda sjednotili makedonský lid. Filip jmenoval Alexandra velitelem jízdy, když mu bylo pouhých 16 let. Filip byl nejen výtečným státníkem, ale i skvělým novátorem. Filip se snažil vybudovat z Makedonie nejmocnější stát starověkého světa. Od základu změnil organizaci armád i způsob boje. Vybudoval profesionální armádu, svým vojákům platil, a to dobře.
Celý rok se cvičili v boji. V bojových útvarech byli s kamarády ze sousedství, takže byli velmi stmeleni a skvěle vycvičení, tudíž mnohem lépe ovladatelní. Nyní, když z Makedonie vybudoval regionální velmoc, hodlal Filip pod svým velením sjednotit celé Řecko. Parmenione, zpět k naší záležitosti. Athény a Théby, s těmi je potíž. A velká. Athény hoď za hlavu, Parmenione. Zabereme je společně, nebo zvlášť, neboj se. Rozhodl jsem se Alexandra povýšit na generála. Má proto všechny předpoklady. Velmi dobře. Velmi dobře, Alexandře. Druhou výchovnou silou v životě Alexandra byla matka Olympias. Co by dcera poraženého krále se stala Filipovou nevěstou jako válečná kořist. Její vztah s Filipem byl mírně řečeno problematický. Další a krásnější Filipova manželka ji odsunula na druhou kolej. A Alexandr zřejmě vůči otci zahořkl, protože měl pocit, že jeho matce bylo upřeno určité výsadní postavení. Olympias se možná dokonce bála, že nová manželka daruje Filipovi syna, kterého Filip určí svým následníkem místo Alexandra. V roce 336 před Kristem zasáhla ruka osudu, která od základu změnila Alexandrův život. Filip Makedonský byl zavražděn. Pro Makedonii i mladého Alexandra to znamenalo jediné. Alexandře? Můj otec je mrtev. Ano. Ale ty jsi král. Ani Filipova smrt však Makedoncům nezhatila dobyvatelské plány. 20letý Alexandr stanul v čele armády a vtrhl do Řecka, které se po Filipově smrti vzbouřilo. Mladičký král si rychle podmanil Athény a další městské státy. Makedonská armáda postupovala nezadržitelně vpřed. Alexandr záhy obrátil pozornost na východ, do Perzie. Perská říše byla tehdy největším impériem v dějinách. Nic podobného dosud lidstvo nepoznalo, nic tak velkého a vysoce organizovaného jako Perská říše. V době největšího rozmachu se její území rozprostíralo od indopákistánské hranice na východě až po Makedonii. Na jihu jí patřil Egypt. Peršané a Řekové spolu válčili už od roku 550 před Kristem, tedy více než 200 let. Peršané vtrhli do Řecka, dobyli Makedonii, vypálili Athény a znesvětili chrámy bohu. Alexandrovi bylo odmala vštěpováno, že nejvyšší odměnou a největší trofejí je Perská říše. V roce 334 před Kristem táhl Alexandr se svou 45-tisícovou armádou na východ, do zemí zabraných Peršany. Podle pověstí se Alexandr cestou zastavil v chrámu u města Gordion, dnes ve středním Turecku. Chrám byl místem proslulé záhady, gordického uzlu. Tento rébus vymysleli samotní bohové, uzel tak složitý, že ten, kdo jej rozváže, se stane vládcem celé Asie. To byla pro Alexandra neodolatelná výzva, neboť opakovaně prohlašoval, že Asii dobude právě on. V těch dobách zejména u hocha jako Alexandr, protchnutého Iliadou a celou tou tradicí hrdinů, platilo, že pokud jste král, čeká se od vás, že dobudete svět. Nechte to být, výsosti. Je to jen šalba, která má zesměšnit cizince.
Nejsem cizinec. Řecká země kdysi ležela zde. Jsem vůdce řecké ligy a hodlám se stát vládcem Asie. Alexandrův vnitřní svět ovládal Achilles, Hektor, Herakles, všichni ti velcí hrdinové. Alexandr toužil potom též. Chtěl po sobě zanechat stopu, která nikdy nezanikne. Chtěl dokázat, co nikdo před ním nedokázal. Alexandře, pojďme odsud. Jen se podívejte. Vždyť se nedá rozvázat. Věždba neříká, že musí být rozvázán. Říká, že se má rozdělat. Co na tom záleží? Jak jej rozdělám? Ať je ta historka pravdivá nebo ne, myslím, že něco vypovídá o Alexandrově povaze, o jeho touze hledat důvtipná nová řešení. A nejen o tom, vypovídá o jeho touze uspět. Historikové se dodnes psou, jestli je příběh o gordickém uzlu pravdivý nebo smyšlený. Za to však není sporu o Alexandrově nezdolné energii, o jeho genialitě. Nyní měli obě vlastnosti projít zatěžkávací zkouškou v jedné z nejvýznamnějších bitev starověkých dějin. Schylovalo se k otevřenému střetu Alexandra Makedonského s Perskou říší. Už brzy měla u vesničky Gaugamely vypuknout bitva o vládu nad celým tehdy známým světem. V roce 334 před Kristem vtáhl Alexandr se svou 45-tisícovou armádou do zemí zabraných Peršany. Ale vpád zůstal u perského krále takřka bez povšimnutí. Darius III. Byl velký perský král. Na trůn nastoupil v roce 336 před Kristem. Co je? Darius se dozvěděl, že Alexandr se svými vojsky vtrhl na perskou půdu. Co s tím měl dělat? Peršané toužili po rychlém vítězství. Chtěli Alexandrovi choutky potlačit v zárodku, porazit ho dřív, než pronikne daleko od míst, kde se vylodil. Já ho rozdrtím! Jenže na tuto strategii Peršané doplatili. Byli poraženi v bitvě u Gráníku, v bitvě u Isu i při obléhání přístavu Tyros. Alexandr! Darius nějakou dobu pozoroval nečekané úspěchy mladičkého generála a potom začal budovat armádu. Rádcové mu říkali, nepouštějte se do otevřených střetů s makedonskou armádou. Je prostě lepší než naše, riziko porážky je vysoké. Vyhněte se bojům a ustupte. Ať Alexandra porazí nehostinné končiny jihozápadní Asie. Zničte potraviny, spalte úrodu, ať nemá co jíst. Toho nakonec, byť zadlouho, porazí. Jenže vést takovou politiku bylo velice těžké, protože Darius se musel především náležitě předvést. Perský král se už tradičně osvědčoval vítězstvími v bitvách. Avšak před rozhodujícím zúčtováním s Alexandrem se Darius rozhodl nebojovat, ale vyjednávat. Darius poslal Alexandrovi několik písemných vzkazů s nabídkou mírové smlouvy, včetně podmínek. Alexandrovi vzkázal, že pokud upustí od válečného tažení, dá mu peníze, půlku své říše, kterou dosud dobil, ba i ruku své dcery. Alexandr údajně listiny poslal zpět se vzkazem, že neví, proč by měl vyjednávat o něčem, co už mu patří. Přečti to znovu. Veliký králi. Tak čti! Vše, co vlastníte, jest nyní mé.
Chcete-li mi upřít svůj trůn, bojujte o něj. V bitvě u Gaugamel byla v sázce celá perská říše. Kdyby Alexandr přiměl Dária k boji a porazil ho, mohl by si právoplatně nárokovat celou perskou říši. Co pak je to za vesnici tam dole? Jmenuje se Gaugamel, veliký králi. Gaugamel. Tam já toho královského klučíka rozdrtím. Dareios vybudoval armádu z mužů pocházejících ze všech koutů říše. Když se perská armáda začala seskupovat k bitvě, řečtí zvědové hlásili, že Dariova armáda je větší než cokoliv, co dosud spatřili. Odhady se dost výrazně liší, ale máme za to, že měl na bojišti 200 až 250 tisíc mužů, což byl asi pětinásobek Alexandrova vojska. U makedonské armády známe celkem přesné počty. Mluvíme o téměř 40 tisících pěšáků všech typů a o více než 6 tisících členů jízdy. Alexandrovým vrchním generálem byl Parmenion, zkušený velitel jízdy. Parmenion patřil k Filipovým nejspolehlivějším generálům. Byl ze staré školy. Byl také jedním z mála generálů, kteří Alexandrovi pravidelně oponovali. V některých případech žádal Alexandr Parmeniona o radu, přičemž věděl, že od něj dostane konzervativní odpověď. Protože věděl, jak konzervativní velitel vyhodnotí konkrétní situaci, vypracovával často plán, který byl pravým opakem konzervativního řešení. Mladý Alexandr si na rozdíl od starého generála nedělal těžkou hlavu z toho, že stojí proti přesile v poměru 5:1. Zaútoč v noci. Chtěl zaútočit v noci, když nepřítel spal. To ne. Přepadení ze zálohy by bylo nedůstojné a zbabělé. Být tebou, Alexandře, tak zaútočím teď. Jistě. Kdybych byl Parmenionem. Jenže já nejsem Parmenion. Nezvítězím takovým způsobem. Zaútočíme ráno. Byl nafoukaný a neomalený, ale to musel, aby mohl být vůdcem v takovém prostředí. Dareios noční útok očekával a nechal svou armádu stát v pohotovosti celou noc. Nebylo to jednolité vojsko, nýbrž několik ozbrojených skupin povolaných do války místodržícími, tedy takzvanými satrapy, z nejrůznějších koutů říše. Král řekl satrapovi, tvá letošní daň činí 1000 mužů. Měl jich nepochybně velké množství z různých končin. Bojoval s Etiopci, s muži z Baktrie, tedy z dnešního Afghánistánu. Pocházeli ze všech možných koutů a různých kultur, mluvili rozličnými jazyky a měli různé zbraně. Většina perských bojovníků nenosila brnění ani přilbu. Byli ozbrojeni 3metrovým kopím a štítem z vrbového proutí. Ale vše, co perské armádě chybělo na výzbroji, vyvažovala počtem. Perští bojovníci nebyli žádní amatéři. Jejich válečná taktika se jim osvědčovala už stovky let. Dobili tak přece obrovskou říši, takže musela být dobrá. Proti této obrovské armádě měl Alexandr jednu výhodu. Jeho profesionální armáda měla makedonskou falangu. Kapitán Dale Dye, důstojník ve výslužbě, historik a odborný filmový poradce, se zabývá makedonským způsobem válčení. Makedonská falanga byla patrně nejúčinnější válečnou zbraní starověku. Byl to čtvercový útvar, složený z 256 mužů, 16x16 vojáků. Když se takový útvar dal do pohybu, voják neměl na vybranou, jestli vykročit dopředu nebo dozadu. Musel se pohybovat v souladu s tím mohutným valem lidských svalů a hrotů kopí. A právě to bylo na falanze nejpůsobivější.
V prvním šiku kráčeli nejostřílenější bojovníci, kteří už na bojišti prokázali odvahu a statečnost, na které byl spoleh, že půjdou vpřed a utkají se s nepřítelem. Každý bojovník nesl malý štít, který měl upevněný popruhem ke krku. Štít byl tudíž jednak lehčí, ale hlavně bojovník měl volnou levačku. Štít držet nemusel a tak mohl sáhnout po hlavní zbraní. Jeho hlavní zbraní byla sarisa, obouručné kopí dlouhé 6 až 7 metrů. Dřív nosili klíčoví bojovníci 2 až 3 metrové kopí, až Filip vyzbrojil pěšáky delším kopím. Jeho falanga měla nyní delší odstup než běžní řečtí nebo perští těžkooděnci. Zkuste si představit 256 saris, dlouhých 6 až 7 metrů, v čele falangy. Zježená houšť hrotů kopí, která se nedala podejít, obejít či nadejít. Do jaké míry byla falanga zastrašující? Podívejme se, jaký pohled se naskytl perskému bojovníkovi. Falango, zaujmi bitevní postavení. Vpřed! 1. října 331 před Kristem, hned za svítání, se na bitevním poli u Gaugamel začaly šikovat falangy. Vpravo od falangy se zpravidla pohyboval útvar těžkooděnců. Řekové je nazývali hoplité. Ti nesli velký štít, na rozdíl od falangistů vyzbrojených menším štítem. Štít hoplitů se nazýval hoplon. V boji jim hoplité odráželi nepřítele, odtlačovali a sráželi k zemi, aby v zápětí mohli sáhnout po zbraní, po meči. V mnoha případech po takovémhle meči s listovou čepelí. Je to krátký meč, na rozdíl od olbřímých mečů, kterými se bojovalo ve středověku. Tento krátký meč měl odvést řezničinu v boji zblízka. Hoplít mohl zbraň skrýt, takže nepřítel netušil, kam hoplít udeří. Ničím nenaznačoval, co se zbraní zamýšlí. Mohl bodnout ze spodu, mohl seknout zhora. Neměl v úmyslu pustit se do souboje meči s nepřítelem. Chtěl ho tímto velkým hoplonem zatlačit a postupovat vpřed, neustávat v pohybu. Takže, když nepřítel klopítl, nebo se mu zapletly nohy a upadl, tak hoplít ho na zemi dorazil. Armády byly rozestavené. Bitevní linie u Gaugamel byla stanovena. Darius zřejmě plánoval Gaugamel jako svou poslední bitvu. Nastal zlomový okamžik pro Alexandra i budoucnost světa. Peršané shromáždili největší armádu, jakou kdy kdo viděl. Patrně až 250 000 mužů. Alexandrovo vojsko čítalo pouhých 45 000. V sázce bylo hodně. Darius věděl, že pokud bitvu prohraje, nejspíš přijde o celou říši. Alexandrovi šlo taky o hodně. Vsadil všechno na to, že porazí Daria a stane se perským králem. Alexandr riskoval touto jedinou bitvou všechno. Pokud by vyhrál, nejbohatší říše na světě by byla jeho. Pokud by prohrál, bude vyvražděno 45 000 mužů a Řecku bude hrozit pád. 26-letý mladík se chystal svést bitvu, která rozhodne o budoucnosti dvou světadílů. Alexandr Veliký spolu s 45 000 makedonskou armádou stál tváří v tvář pětinásobně větší perské armádě.
Její nejlepší bojovníci se táhnou v souvislé řadě dlouhé 4 kilometry. Alexandrovi sice početní převaha dělala starosti, ale své muže měl vycvičené právě k takovému střetu. Do útoku! Darius měl bitevní linii rozestavenou tak, že byla tvrdým oříškem i pro ostřílené velitele. Měřila 4 kilometry a byly v ní mezery pro nasazení válečných vozů s kosami. Vozy měly vepředu a po stranách upevněné železné čepele. I kdyby Makedonci roztáhli svou linii, jak nejvíc by mohli, stejně by jim necelý kilometr chyběl. Alexander tedy vstupoval do dvojího obchvatu. Darius chtěl ze dvou stran vyslat jízdu a na Alexandra vjet s válečnými vozy. Co byste v takové situaci podnikli vy? Alexandr pohlížel na každou bitvu jako na hru v šachy a věděl, že tohle bude těžký rébus. Alexandr pokládal svou armádu obrazně řečeno za kladivo a kovadlinu. Falanga měla sloužit jako kovadlina, zatímco jízda, tedy kladivo, měla za úkol zatlačit nepřítele. Mezi kladivem a kovadlinou byl pak nepřítel rozdrcen. Alexandrova taktika kladiva a kovadliny se ve všech předešlých bitvách osvědčila jako účinná. Avšak u Gaugamel se takový postup uplatnit nedal. Jelikož perská bitevní linie se táhla v délce 4 kilometrů, Alexandrova jízda nemohla nepřítele obklíčit. Bylo nutné vymyslet zcela novou strategii. Nejprve rozestavil pěšáky do falangových útvarů po 256 vojácích v jednom čtverci 16x16, které se prakticky nedaly zastavit. Takový útvar byl ve starověkém světě něčím zcela novým. Dále bylo nutné vymyslet, jak nejlépe využít další silné zbraně, skvěle vyzbrojené a výtečně vycvičené jízdy, zvyklé bojovat jako jeden celek. Makedonští jezdci byli považováni za nejlepší na světě. Členové Alexandrovy jízdy měli na hlavě bronzové přilby a na hrudi náprsní krunýř. Byli vyzbrojení kopím zvaným Xiston. Kopí bylo asi 3 metrové. Průměrné kopí jízdních oddílů měřilo asi 2 metry. 3metrové kopí tedy umožňovalo zasáhnout nepřítele dřív, než on zasáhl vás. Jezdci také měli zakřivený jednobřitý meč zvaný Kopis. Kopis byla skvělá zbraň, mnohem důmyslnější než meč s listovou čepelí, kterou byli vyzbrojeni pěšáci. Díky masivní kovové části a tenké a lehké části tady vám hmotnost při sevření dodá velkou sílu, jako mačeta nebo sekira. Hravě přetnete šlachy a ochromíte tak nepřítele. Alexandrovým úkolem bylo přijít na to, jak co nejlépe využít falangy i jízdy ve vlastní prospěch. Jeho příští tah převrátil tradiční válečnou strategii na ruby. Nepostavil se nepříteli čelem, nýbrž rozestavil svou jízdu šikmo v určitém úhlu k perské linii. Přišel na bitevní pole uspořádán v podivném útvaru. Kdybychom to měli označit moderním vojenským termínem, tak bychom Alexandrovo rozestavení makedonských sil popsali tak, že se Dariově bitevní linii přiblížil v levé stupňovité formaci bez vykrytí levého křídla. Makedonská falanga byla seřazená v úhlu a její levá strana byla natočená ven, pryč od čela bitvy, jako by očekávala útok ze strany. Taková stupňovitá linie útoku musela nepřítele zmást, protože se s takovým bitevním postupem určitě ještě nesetkal. Makedonská přední linie se vydala na pochod proti nepříteli. V
přední linii perských vojsk stojí Darejova elitní jednotka, takzvaní nesmrtelní. Pokud jeden padl, další nastoupil na jeho místo a bojoval dál. Proto se jim přezdívalo nesmrtelní, bylo jich stále 10 000. Když se Makedonci přiblížili, Darejos usoudil, že Alexandrův šikmý postup nabízí Peršanům ohromnou výhodu. Mezi perskou jízdou a Alexandrovými jednotkami spatřil totiž otevřené pole. Alexandr byl mazaný taktik. Věděl, že když nabídne jízdě otevřené pole, jízda se tudy pokusí o výpad. Alexandr si byl jist, že když toto otevřené pole nabídne, Darius toho využije. A měl pravdu. Darius zavelel jízdě do útoku na makedonské levé křídlo. Makedonskému levému křídlu velel Parmenion. Útok očekával a věděl, že jeho úkolem je zaměstnat perskou linii. Na opačné straně makedonské linie udělal makedonský král v zápětí něco nečekaného. Otočit a za mnou! Stočil jízdu doprava. Zcela nečekaně zejména pro krále Darija, sválal Alexandr rovnoběžně s bitevní linií. V Darijových očích to byl podivný tah. Obával se, že Alexandr ujede z připraveného bojiště u Gaugamel, anebo že se ho spíš pokusí obklíčit, stočí jízdu doleva a vrazí jako klín do jeho křídla. Tím roztříští jeho údernou sílu. To Darius nemohl strpět. A tak dal znamení svému bratranci Besovi, veliteli jízdy z Baktrie, na perském levém křídle, aby tomu zabránil. Besus se dal se svojí jízdou do pohybu a cválal souběžně s Alexandrem. Tato neortodoxní taktika Darija zneklidnila, ale neměl čas si s tím lámat hlavu. Neboť v samém středu bojiště se nezdolná falanga Alexandrovy armády chystala utkat s elitní jednotkou perských sil. Schylovalo se ke střetu dvou říší, dvou světadílů a dvou armád, který měl rozhodnout o osudu světa. Bitva začala. Do útoku! Prvního října 331 před Kristem se přečíslená armáda Alexandra Velikého utkala s armádou perského krále Dareja. Bitva začala. Zatímco uprostřed a na pravém křídle vypukly boje, Alexandr s jízdním oddílem cválal paralelně s bitevní linií. Perská jízda bedlivě sledovala každý jejich pohyb. Alexandr měl ale v rukávu jedno eso. Mezi koňmi jízdního oddílu běžel celý pluk peltastů, Alexandrových lehkooděnců. Peltastové byli vojáci v rojnici, kteří se pohybovali po celém bitevním poli s nejrůznějšími zbraněmi. Z tohoto slova je odvozeno anglické pelt, zasypávat někoho kameny, bušit do někoho holemi. Peltastové měli několik zbraní. Měli luky na krátký dostřel, házeli oštěpy a taky měli zbraň podobnou téhle. Lehké aerodynamické kopie. Jeho hlavní předností nebyla ani tak přesnost hodu, jako rychlost. Od něj se pak vyvinulo tohle. Charles, děkuji. Toto je moderní oštěp, jaký se dnes běžně používá při závodech. Uvědomte si, z tamtoho vzniklo tohle. Jak je účinný? Uvidíme. Z
Takže peltastové, co by úderná jednotka, házali oštěpy v čele bitevní linie. Vybírali si cenné terče, důstojníky, vozataje, tím nepřítele provokovali a vyváděli z míry. Další součástí výzbroje peltastů byla v té době běžná zbraň, prak. Vypadal přibližně takhle. Velmi prostá výzbroj. Kůže sešitá tak, aby vytvářela váček, do kterého se vkládala střela, tedy kámen, a dva spletené provázky, kterými se kámen vystřeloval. Ten kámen na to nevypadá, ale uměl docela ublížit. A teď si představte 200-300 peltastů vyzbrojených prakem a všichni metají po bitevní linii nepřítele kameny nebo kovové předměty. Pár lidí to určitě zraní a několik dalších to zcela jistě pořádně rozčílí. S peltasty ukrytými za jízdou se Alexandr neměným tempem pohyboval po bojišti. Ukrytí peltastové se staly jedním z klíčových prvků Alexandrovy vítězné strategie. Zatímco Alexandr objížděl bojiště, přední linie perské armády už pociťovaly plnou sílu makedonské falangy. Když Dareios viděl, že jeho elitní jednotky jsou zatlačovány, rozhodnul se do boje nasadit svou nejobávanější zbraň, kosami vyzbrojené válečné vozy. Válečný vůz byl v podstatě dvoukolák. Na kolech byly vodorovně upevněné kosy, které za jízdy kosily vše v dosahu. 200 vozů vyzbrojených kosami, nejobávanější zbraň perské armády, vyrazilo z Dárejovy přední linie. Většina velitelů na opačné straně znala jen dva způsoby obrany proti takovému útoku. Buď to setrvat na místě, nebo před obrovskými kosami ustoupit a seskupit se později. Alexandr však vymyslel brilantní taktiku. Dareios vyslal do útoku své vozy. Alexandr s nimi počítal a už předem své muže naučil lapit vozy do pasti. Byl to prostý tah, který se v nauce o válečné taktice analyzuje dodnes. Tah se nazývá past na myši. Žádný kůň totiž nevjede do šiku lidí s naježenými ostrými hroty kopí. Takže když mu otevřete volný prostor, zamíří přímo do něj. A je v pasti. Nepřítel pak může hravě pobít koně, strhnout vozataje a zabít je. Přesně to se stalo. Makedonci využili hybné síly vozů nepřítele ve svůj vlastní prospěch. Během několika minut byly perské válečné vozy zneškodněny. Od té chvíle už těchto vozů nikdo nikdy nevyužil jako významné válečné zbraně. Bitva však zuřila dál a Parmenionovo levé křídlo se s vypětím posledních sil bránilo mohutnému útoku. Na druhé straně bojiště Alexandr nadále odjížděl stále dál od boje. Ale proč? Bitva u Gaugamel dospěla ke klíčovému bodu. Makedonská falanga bojovala v přední linii, zatímco Alexandr objížděl bojiště na makedonském pravém křídle. Levé křídlo Makedonců však bylo ohroženo. Perská přesila už porážela Parmenionovi vojáky. Parmenion se pokoušel navázat spojení s Alexandrem, aby ho požádal o posily. Jenže vzkaz se k Alexandrovi nedostal. Dorozumívání na bojišti bylo ve starověkých bitvách velmi primitivní. Jejich trubači zahráli určitý sled not, který byl signálem pro příslušnou jednotku. A pak zazněl jiný sled tónu, který dával jednotce pokyn, co má dělat. Dále se používaly bubny, které dávaly pokyny změnou rytmu. Například rychlejší rytmus znamenal, že jednotka má zabočit doleva nebo doprava. Bylo to obtížné, navíc patrně dost matoucí. Vše stěžoval mumraj na bojišti a bitevní vřava. Zatímco Parmenion sváděl urputný boj, Alexandr s jízdou vytrvale objížděl bojiště zprava. Neustupoval ani neútočil.
Dariova jízda s nimi držela krok, aby Makedonci nemohli zaútočit na pravé křídlo. Alexandr uhýbal stále víc a dál od ohniska bojů. Vlastně tak vyklízel prostor z celého bojiště, kterému Darius uchystal. Darius byl nucen odvolat z přední linie jízdní oddíly, aby Makedoncům zabránil v obchvatu. Tím, že z přední linie stáhl jízdu, stenčil její řady uprostřed. Když se tak stalo, střed perské linie se nemohl přesunout doleva, aby zaplnil vzniklou díru. Alexandr v zápětí zahlédl mezeru v perské bitevní linii. Alexandrův neortodoxní postup v bitvě rozklížil pevně semknuté perské šiky a vyvolal v nich zmatek. Ale dokáže toho Alexandr využít? Jako všichni velcí vojevůdci, i on vycítil. Vycítil nejpříhodnější okamžik. Otočit a za mnou! Alexandr překvapivě otočil celý jízdní oddíl o 160 stupňů a vyrazil do útoku proti mezeře v perské linii. Dosud ukrytí peltastové zasypávali perské jezdce sprškou kamení, oštěpů a šípů. Perská jízda tak nemohla pronásledovat Alexandra a jeho jízdní oddíl. Darius tam nepochybně seděl, dal rozkaz k nasazení válečných vozů, pak vyslal svůj jízdní oddíl a čekal, že Alexandra převálcuje. A najednou zvedl hlavu a uviděl před sebou Alexandrovu jízdu. Alexandr osobně jel v samé špičce jízdního klínu. V každé bitvě se vystavoval tomu největšímu nebezpečí. S jízdním oddílem se vrhl do prořídlých perských řad a prolomil linii. Falanga byla kovadlinou a jízda se nyní stala kladivem. Perská pěchota byla rozdrcena. Makedonská falanga nenarazila na nejmenší odpor a postupovala vpřed. Perská armáda se rozpadla a dala se na útěk. Nyní, když byl střed perské linie prolomen, měl Alexandr jediný cíl. Prastarý cíl všech starověkých válek. Zabít krále. Alexandr šel do bitvy u Gaugamel s myšlenkou, že se utká s Dariem v boji muže proti muži, zabije ho a jeho hlavu nasadí na jezdecké kopí. Alexandr si byl vědom, že pokud dokáže zabít hada a uříznout mu hlavu, zbytek hadího těla zahyne. Jenže ve chvíli, kdy měl Alexandr prchajícího Dareja na dosah, přiměla ho změna ve vývoji bitvy upustit od pronásledování. Alexandr se dozvěděl, že Parmenionovým jednotkám hrozí porážka. Stál tak před rozhodnutím, které mohlo zvrátit výsledek bitvy. Zabít krále nebo zachránit své vojáky. Otočit a za mnou! Když Alexandr prolomil perskou bitevní linii, Darius se otočil a prchal z Gaugamel. Alexandr teď stál před životním rozhodnutím. Alexandr chtěl pronásledovat Dareja, toužil mu setnout hlavu, chtěl ho zabít. Dareja měl už téměř na dosah. Jenže makedonské levé křídlo potřebovalo okamžitou pomoc. Byla to těžká volba pro 26-letého muže, odhodlaného dobít svět. Rozhodl se chytře. Otočil se, nechal sice Dareja prchnout, ale zachránil svou armádu. Alexandr vjel přímo do hradby zmatených vojáků, kteří mleli z posledního.
Byl to bezesporu aktivně bojující vojevůdce, který se vrhal do nebezpečí a liboval si v tom. Alexandrova záchrana Parmeniona patřila mezi nejobtížnější boje celé bitvy. Alexandr sám utržil v boji četné rány, stejné jako lid, který jeho veterán. Pane! Darius uprchl. Pro Alexandra to byl hořkosladký okamžik. Zachránil levé křídlo. Zachránil svou armádu. A vyhrál bitvu u Gaugamel. V podvečer bitva skončila. Zrodila se legenda o Alexandrovi. Děkuji, můj pane. Bylo mi ctí. Pro Alexandra byla bitva u Gaugamel rozhodující bitvou. Po ní si Alexandr přisvojil titul perského velkého krále. Alexandr pronikal dál na východ. Dobyl zbylé části perské říše, překročil pouště dnešního Afghánistánu a vítězství slavil také v Indii. Proč šel dál a dál, je podle mě prosté. Chtěl dokázat, co nikdo před ním nedokázal. Chtěl po sobě zanechat nehynoucí slávu. Neprohrál jedinou bitvu. Byl to nejúspěšnější vojevůdce, kterého v západním světě studujeme dodnes. Byl to brilantní strateg a taktik. A také brilantní státník. Byla to charismatická osobnost, z níž přímo vyzařovala moc a sílu. Kdybych měl sepsat seznam největších vojenských velitelů, na první místo bych dal Alexandra. Nepochybně si přídomek veliký zaslouží. Podle některých pramenů padlo u Gaugamel přes 1000 Makedonců, co ztráty na perské straně se vyšplhaly možná až na 50 000. Darius uprchl do blízkých hor, aby ho za necelý rok zavraždil jeho vlastní generál. Alexandr se prohlásil vládcem Asie. Tento titul už nemohl nikdo zpochybnit. Alexandr byl velký tím, že měl zcela jasno ve svých cílech. Podařilo se mu v lidech kolem sebe podnítit obrovskou lásku k němu samému a vyvolat touhu dosáhnout jeho cílů, že z toho byla vlna, která se nedala zastavit, a to je známka velikého muže. Alexandr žil už jen 6 let. Když jako 32letý zemřel, měl dobitý celý tehdy známý svět. Věštba se ukázala jako pravdivá. Neobvyklá strategie Alexandra Velikého byla stejně účinná proti armádám a říším jako proti gordickému uzlu. Byl to hrdinný vůdce, který stál v čele hrdinného národa. Stal se slavným a jeho sláva se rozšířila po celém světě. Zapsal se do učebnic dějepisu a po víc než 2000 letech je stále obdivovaný. V tomto ohledu je Alexandr nesmrtelný. V bitvě u Gaugamel si 26letý mladík Alexandr vydobil titul Veliký. Na pořadu spolupracovali Daniel Macho, Ingrid Vichnarová, Květa Smolaríková, Vladislav Beneš, Jaromír Meduna, Jiří Plachý, Petr Pelcer, David Vejraška, Marek Libert, Vilém Udatný, Helena Brabcová, Zuzana Trimlová, Leoš Martínek, Alena Veverková, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2010.